Dobrý den, diváci, vítám vás u pořadu, který věnujeme českému zemědělství a krajině. Za mnou se nachází zámek Kačina a my se teďka jdeme podívat do společnosti ZOS Kačina, jak probíhá živočišná a rostlinná výroba. Jdeme na to. Sebe hlavního zootechnika pana Švába. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, Daniel. Já jsem Šváb, tady dělám hlavního zootechnika za zemědělském družstvu Kačina. Právě se nacházíme na farmě Jakub, kde máme ustajený všechny kravky a chtěl bych vás tady seznámit s teletníkem, který jsme letos vybudovali, aby jsme si prohlídli, jak jsou ustajeny naše telátka. Můžeme se teda podívat jak na stavbu, kde ještě nejsou ustajeny, kde je ta technologie automatického napájení, krmení a podívat se prostě tady po té farmě. Koukám, že tady máte úplně novou zrekonstruovanou halu. Je to stáj pro 150 telátek, je zde nachází se 10 sekcí po těch 15 telátkách. Celkem je tady 5 automatů, můžeme se tam také nakouknout. Jedná se teda o automatické napájení, kde každé telátko má svůj čip, který se zadá do počítače a ten automat ví, kolik ten den vypilo mléka, kolikrát se ještě musí napít a kolik ten den ještě musí vypít. Chodí sem ošetřovatelka, která kontroluje, jestli to všechno tak, jak je naplánovaný, to telátko vypilo, popřípadě tomu teletí pomůže do toho automatu, aby se napilo. Dvakrát denně se sem chodí, jo, jsou tady dva ošetřovatelé, kteří se o ty telátka starají. Tady už jsou telátka naskladněný minulý týden, takže to teďka tady budou týden, je jim asi 14 dnů těm telátkům, takže je tady automatická stanice, kam se chodí sami napájet a i krmení se sem zakládá, je to starter granulovaný pro telátka. Je tady i napaječka vyhřívaná, kde si můžou vzít teplou vodu napít. Teď jsme v hale, kde se míchá krmení, je to míchárna pro tato středisko, pro veškeré kravičky se zde míchá krmení objemný, sem se naveze z různých středisek a do tohoto vozu míchacího se naloží kukuřice, silážní kukuřice, senáž, řízky, seno v určitým poměru, který má zadaný v počítači a podle jednotlivých dávkách, jednotlivým skupinám se to potom krmí. Takovýhle vozu se za den musí asi skrmit 8 pro jednotlivé ty skupiny, jak produkčních, tak suchostojných kraviček. Takže je to pro tohleto středisko veškeré krmení z tohoto jednoho místa. Řekněte nám něco o živočišné výrobě. Tak naše živočišná výroba se skládá z chovu skotu, kde teda zde na farmě Jakub chováme 700 kráv. Potom teda chov prasát, máme teda to rozdělení na prasnice, kde máme asi 250 prasnic, k tomu 2500 prasat ve výkrmu. Dál potom, jelikož je to červenostratý, tak strakatý kombinovaný skot, tak máme farmu, kde je výkrm bíků v Nových Dvorech, je tam asi 680 bíčků a odchovnu jalovic, kde je 600 jalovic, to je na farmě v Rohovci. Jinak zde se produkuje mléko, vyrobíme kolem 5,5 milionu litrů mlíka za rok a je to produkce 8,5 tisíce litrů na krávu a rok. Teď jsme v hale, kde se nacházejí krávy. Kolik jich tady je? Tohle je hala, je to teda předělaný stáj z roku 86, rekonstrukce proběhla v roce 2002. Toto jsou dvě produkční stáje, zde je 330 krav a vedle druhá produkční stáje, tam je také 300, takže asi těch 600 krav se dojí. Potom je tady vedle stáje porodna, kde jsou zaprahlý krávy, je jich tam asi stovka, jo, takže celkem asi těch 700 kravek je tady. Současný stav asi 685, ale to asi není rozhodnutí. Tak, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, Daniel. Milan Kasal. Vítám vás v sídle společnosti ZOS Kačina AS ve svatém Mikuláši a budeme se podívat na provoz. Už se těším, tak jdem na to? Ano. Tak jo.
Kam jsme teďka přišli? Nyní se nacházíme v bramborárně a cibulárně. Tento sklad provozujeme zhruba 2 roky. Je tady sklad cibule a klimatizovaný sklad brambor. Třídička na cibuli a brambory s automatickým balením a rovnáním pytlu na palety. My se zaměřujeme hlavně na rané brambory. Pěstujeme zhruba 80 hektarů brambor. Z toho máme 50 hektarů na zpracování na čipsy. Denně děláme třeba 7,5 vagónů v té sezóně brambor. Prodáváme pytlích a částečně teda valíme i na naši prodejnu, kde ty brambory prodáváme, a ten výkon se pohybuje kolem 25 tun denně do pytlu. Tak koukám, že i kromě brambor vlastně pěstujete i cibuli, je to tak? Ano, pěstujeme cibuli. Letos jsme měli zhruba 5 hektarů, ale kvůli velkému suchu se nám nějak nepodařilo vypěstovat dostatečné množství, takže tady vidíme jenom zbytek, co nám zbylo po prodeji. A to se tak zpracuje taky tak, ne? Ano, opět zase to prodáme na ty svoje prodejně. Koukám, že máte i vlastní prodejnu, kde prodáváte vlastně to, co vypěstujete. Ano, tady prodáváme cibuli, brambory, zelí, mrkev, červenou řepu, to, co jsme viděli, vytřídíme, a k tomu teda prodáváme i nakrmení pšenici, ječmen, kukuřici a nějaké kemní směsi, které teda dokupujeme. Prodáváte i mléko, je to tak? Ano, prodáváme i svoje mléko, které si necháváme teda zabalit a tady na prodejně ho prodáváme. Nyní jdeme za panem ekonomem, inženýrem Buňkou, který vám řekne víc o našem podniku. Dobrý den. Dobrý den, já jsem Miloš Buňka. Těší mě. Tak jo, řeknete mi něco o vaší společnosti? Samozřejmě, když tak se asi posadíme. Tak jo? Lepší. Jak a kdy vznikla vaše společnost? Společnost ZTS Kačína byla založena v roce 1999 původní firmou zemědělským obchodním družstvem Kačína. Víceméně to zemědělské obchodní družstvo Kačína bylo ztransformované a z těch transformačních podílů založilo akciovou společnost. Od této doby hospodaříme víceméně na stále výměře, čehož si považujeme, že se nám podařilo zachovat rozměr podniku. Máme přibližně 4700 hektarů a zaměstnáváme 120 až 130 zaměstnanců. Samozřejmě v letním období je tady těch zaměstnanců víc, protože tím, že pěstujeme zeleninu, tak musíme nabírat především studenty na ty sezónní práce, takže je tady třeba o 20 lidí víc. Zaměstnancům se snažíme vycházet vstříc, jak jen to dokážeme. Ti, co jsou tady ve svatý Mikuláši, tak mají třeba možnost stravovat se v závodní jídelně. Na obědy jim přispíváme, ale to přispíváme všem zaměstnancům v celém podniku. Snažíme se jim přispívat i různými dalšími benefity, i když v letošních ekonomických podmínkách to není úplně jednoduché. Na čem se jako společnost zakládáte? Naše společnost hospodaří teda stále na výměře více než 4,5 tisíce hektarů. A jsme rádi, že se nám podařilo tu výměru zachovat a podařilo se nám zachovat i rozměr toho zemědělství. To znamená, máme uzavřený obrat stáda jak skotu, tak prasat. To znamená, že děláme jak mléko, telata, vykrmujeme býky a u prasat od porodny přes předvýkrm prasat tak až do porážkové hmotnosti. A co se týká rostlinné výroby, máme také široký rozměr, protože děláme obiloviny, děláme pícniny, děláme zeleninu, produkujeme i brambory, především rané brambory a cukrovou řepu. A právě pro tyhle plodiny potřebujeme hnůj a produkty vlastně živočišní výroby, aby ta půda byla taková, jaká má být. To znamená, nehnojíme pouze průmyslovými hnojivy, ale i statkovými, a myslím, že to na té půdě je vidět. Na co jste nejvíc jako společnost hrdí? Jsme hrdí na to, že se nám tady daří zachovávat rozměr této výroby. Pracuje tady řada zaměstnanců z okolí, takže se nám víceméně daří i zachovat nějak tu zaměstnanost v těch obcích, kterých podnikáme. My podnikáme tady v okolních asi 8 obcích, máme asi 15 katastrálních území, kde probíhá tato naše zemědělská výroba, a většina těch 130 zaměstnanců pochází právě z těchto obcí. Pokud nás obce požádají, tak se snažíme jim vypomoct, ale v současné době víceméně ty obce jsou samostatné, takže ta pomoc je menší. Máte plány do budoucna?
budoucna? Tak samozřejmě plány do budoucna nějaký máme, i když je to v této době složitý, protože vlastně nemáme společenskou objednávku. Jestli máme něco produkovat, nemáme něco produkovat, snažíme se tu výrobu buď to rozšiřovat, nebo aspoň modernizovat. Za dobu naší existence jsme asi v roce 2010 postavili bioplynovou stanici. V letošním roce se nám podařilo postavit teletník, takže koukáme se do budoucna, snažíme se prostě hospodařit tak, aby to mělo smysl a aby to mělo nějakou udržitelnost. Všiml jsem si, že tady kousek od vás je zámek Kačina, kde je i zemědělské muzeum. Spolupracujete nějak s muzeem nebo pořádáte nějaké akce i pro veřejnost? Ano, zámek Kačina je vlastně v naší bezprostřední blízkosti a se zámkem Kačina nebo víceméně v jeho areálu pořádáme společně s jinými sklepy Kutná Hora, Agrární komorou a Zemědělským svazem každoročně dožinky a vinobraní, které se konají druhou sobotu v měsíci září. V letošním roce už byl 12. ročník. Myslím si, že to má v okolí poměrně velkou oblíbenost. Já vám moc děkuju za rozhovor. Dozvěděl jsem se opět dalších spoustu zajímavých věcí a ještě jednou děkuju za pozvání, za prohlídku a popřeju vám do budoucna, ať se vám hlavně daří a ať podnik vzkvétá. Já vám děkuji za návštěvu a doufám, že i v tom nepříznivém počasí se vám u nás dneska líbilo. Prohlídku máme u konce, já vám za ní moc krát děkuju, mně se to líbilo a popřeju vám do budoucna hlavně dobrou úrodu. Děkuji za návštěvu a se vám taky daří. Děkuji, hezký den. Tak prohlídku máme za sebou, zvládli jsme to i za takovéhleho počasí, mně se to opět líbilo, doufám, že vám taky, já vám děkuju, že jste u toho byli se mnou a přeju vám hezký den.